tuto chvíli dávám pokyn startérovi, aby odstartoval čtvrtý dostih dnešního dosťového dne cenu společnosti Synthesia Steeplechase Cross Country třetí kategorie na 3300 metrů. Cena společnosti Synthesia byla odstartována, takže opět první překážkou kurzu je 32 živý plot, Nike and Nemesis a Barcelona de Ellis, to je vedoucí dvojice, následuje Jacqueline a Allegoria, Piranha, před ní ještě Maková panenka na posledních dvou pozicích, Crush on Me a Swan Princess. Po krátkém úseku v Oranici následuje pravnatá část a Bullfinch. Po této překážce následuje živý plot Seskok, Nike and Nemesis s Lukášem Matuským na první pozici, dále Allegoria, Barcelona de Ellis, Crush on Me, Jacqueline a Maková panenka, Piranha. Následuje Miles Sudos a na poslední pozici Swan Princess. Živý plot. Je poměrně svižné tempo, které udává především Nike and Nemesis s Lukášem Matuským. Allegoria se propracovala na druhé místo, Crush on Me společně s Barcelona de Ellis na třetím, čtvrtém místě. Na pátém místě, tedy pověstnou tabuli zavírá Jacqueline, ale v tuto chvíli Piranha se posouvá mírně před na pátou pozici. Na poslední místě v tuto chvíli Marsudos. Koně máme za Lesíkem, kde je čeká příkop s živým plotem. Za pár vteřinek budou mít účastníci toho dostihu tuto překážku za sebou. Všichni bez problémů překonali na vedoucí pozici stále Nike and Nemesis. Nike and Nemesis, Allegoria a Crush on Me. To je vedoucí trojice. Malé zahrádky. Lukáš Matuský v sedle Nike and Nemesis na první pozici, Crush on Me, Allegoria, Piranha a Maková panenka na pátém místě. Následuje Miles Sudos, Swan Princess, Jacqueline a vypadá to, že Barcelona de Ellis má nějaký problém a bude zadržena, takže v dostihu nám pokračuje pouze 8 koní, v tuto chvíli stále na prvním místě. V době, kdy koně máme na náměstí Nike and Nemesis, Crush on Me na druhé pozici, třetí Allegoria, následuje Maková panenka a dále dvojice Miles Sudos a Piranha, Jacqueline na předposlední pozici, Swan Princess pole uzavírá. Prodloužený taxisův příkop, Nike and Nemesis na prvním místě a je tam pád, jezdce ztrácí Crush on Me, takže Crush on Me dostih nedokončí, živý plot. Nike and Nemesis stále na první pozici s násukem zhruba 4 délek. Allegoria druhá, dále potom Maková panenka, Miles Sudos a Jacqueline. S odstupem potom Piranha a Swan Princess. Koni jdou na travnatý ovál. Nike and Nemesis, který zatím odvádí celý dostih na vedoucí pozici, tak má náskok tuto chvíli 2 délek. Allegoria druhá, dále Maková panenka, Miles Sudos, Jacqueline. Piranha a Swan Princess. Koně jdou do závěrečného bloku před cílovou rovinou a Nike and Nemesis zatím stále první s náskokem zhruba
křídelek. Allegoria se v tuto chvíli ale snaží dotáhnout na vedoucí pozici. Rovněž tak nevzdává boj o vítězství. Maková panenka, která je v tuto chvíli třetí a umí přijít koncem. Miles Uldos, Jacqueline Piranha a Swan Princess na dalších pozicích do cílové roviny. Jako první točí Nike and Nemesis. Nike and Nemesis, Allegoria a Maková panenka. Ta má letos už jedno vítězství na svém kontě tady v Pardubicích. Koně mají za sebou poslední překážku. Swan Princess bude zadržena a 200 metrů do cíle. Nike and Nemesis, Maková panenka, Allegoria. Kdo z této trojice to bude? To je souboj v dnešním čtvrtém dostihu mezi trojicí Maková panenka, Nike and Nemesis a Zvěžku Allegoria. Nike and Nemesis, Maková panenka nakonec tuto chvíli přebírá vedení a Maková panenka první. Allegoria, Nike and Nemesis, Jacqueline a Miles Uldos Piranha je posledním koněm, který nám dokončuje dnešní čtvrtý dostih. Neoficiálním vítězem čtvrtého dostihu ceny společnosti Synthesia se stal kon číslo 1 Maková panenka, 7letá hnědka z dostihu stáje Pony Trans, svěřenkyně trenérky inženýrky Evy Petříkové v sedle s žokem Janem Odložilem. Na druhém místě kon číslo 4, zatím neoficiálně Allegoria, 6 Nike and Nemesis, která odvodila prakticky celý dostih, tak nakonec z mého pohledu na třetím místě, na čtvrté pozici dvojka Jacqueline. Na páté pozici proběhla cílem Miles Uldos a dostih ještě dokončila s pětkou Piranha.